Dvě minuty po půl jedné, čas pro další vydání magazínu Ed Online. Taky poslední listopadová sobota nabídne informace a novinky z virtuálního světa. Hezké odpoledne. Touha po pomstě dostala 23-letou ženu z Brna do konfliktu se zákonem. V počítači partnera našla lechtivé video, na kterém si její kamarádka předváděla při sprchování. S vidinou odvety ho proto zveřejnila na internetu. Teď za nezákonné získání a zveřejnění videa určeného jen pro soukromé účely hrozí až 3 roky vězení. Takzvaný sexting, tedy posílání sexuálních zpráv, fotek nebo videí, je poměrně novým fenoménem. Případů jeho zneužití ale přibývá. Hope Whitsellová a Jessica Loganová, dvě americké teenagerky, které kvůli sextingu spáchaly sebevraždu. Teprve 13-letá Hope svoji nahou fotku poslala jako MMS zprávu spolužákovi, kterého tak chtěla zaujmout, jenže snímek v jeho mobilu našla kamarádka, která ho přeposlala celé škole. Spolužáci se Hope smáli a uráželi ji. Zoufalá dívka se rozhodla ukončit svůj život. Jsem rozhodnuta, cítím to v žaludku, zkusím se oběsit, doufám, že se mi to podaří. Smrt mladé dívky zasáhla její nejbližší, ale i miliony lidí, kteří ji vůbec neznali. Za dlouhou dobu jeden z nejsmutnějších příběhů, jaký jsem slyšel. Děti umí být tak kruté a krátkozraké. Doufám, že si zapamatujeme, co se stalo Hope. K sebevraždě sexting dohnal i 18-letou Jessica. Intimní fotky poslala svému příteli, jenže když se rozešli, rozeslal je jejím spolužákům a přátelům. Následoval posměch a ponižování. Anonymně o svém příběhu promluvila v televizi, aby ostatní varovala před možnými důsledky posílání erotických fotek nebo videí. I just want to make sure that no one else will ever have to go through this again. Pár týdnů poté si i ona vzala život. Philip Olpert z Floridy, 17 po rozchodu s mladší přítelkyní, rozeslal mezi přátelé její nahé snímky. Americké zákony ho potrestaly tvrdě. Dostal 5letou podmínku za šíření dětské pornografie a až do svých 43 let bude mít záznam ve veřejném registru sexuálních útočníků. I know that what I did was stupid and it was unfair to the girl that I hurt, but I don't think that the punishment is justified. I don't think that I think that's just much worse than anything that I had ever done to her. I don't think that 25 years of being a sex offender and 5 years of probation and the time that I spent in jail and the humiliation and the stress and everything that I've had to go through is fair. A hrozby sextingu nám teď ve vysílání přiblíží Kamil Kopecký, vedoucí Centra prevence rizikové virtuální komunikace. Pane Kopecký, hezký den do Olomouce. Dobré odpoledne. My jsme v reportáži viděli, jak tragické může mít sexting důsledky. Jsou takové případy i u nás? Samozřejmě podobné případy existují také v České republice. Bohužel nejsou tak mediálně známé, jako je to například v zahraničí, s tím, že většinou rodiny obětí si nepřejí, aby se o podobných informacích dozvěděly média. V zahraničí je počet případů daleko vyšší. Je to dáno zejména tím, že přibližně 20% americké populace provozuje sexting a řada z těch případů pak končí tragicky. My se teď na chvíli také zastavíme u toho, že zneužití intimních fotografií a dalších materiálů může být trýznivé i pro dospělého člověka. Poslechněme si příběh 51-leté Češky, která na sexting doplatila. Na webových stránkách jsem našla náhodou svoje fotky, které byly focené asi před 6 lety pro soukromý účel. Na webu jsou bez mého souhlasu a bez mého vědomí. Nevím samozřejmě, od kdy jsou fotky na webu, kolik je jich umístěno celkem a nejsou-li ještě na jiných webech. V případě, že by se informace o fotografiích dostala k mému zaměstnavateli nebo k některému pracovníkovi z vedení města, pravděpodobně bych byla propuštěna, neboť by to vrhalo stín na celou firmu. Pane Kopecký, řekněte nám, podařilo se tento konkrétní případ nakonec vyřešit? V tomto konkrétním případě vlastně žena kontaktovala naši linku e-bezpečí. Po prvním zjištění jsme zjistili, že se ty fotografie nenachází pouze na té jedné intimní stránce, ale těch erotických serverů s těmito fotografiemi bylo více. My jsme vlastně provedli první blokaci, podařilo se odstranit přibližně 50% těchto fotografií a ve spolupráci s policií jsme vlastně zjistili, kdo je ten původce a kontaktovali jsme ho. On později ty fotografie z internetu odstranil a dokonce nabídl ženě finanční vyrovnání. A hrozil mu tedy nějaký trest?
Samozřejmě hrozil mu trest odnětí svobody, protože policie vnímala tento případ tak, že došlo opravdu k porušení zákona a bohužel, ačkoliv došlo k tomu, že ty fotografie byly odstraněny, ta žena už nikdy nebude mít jistotu, že někde na internetu její fotografie náhodou nejsou, protože není jednoduché odstranit ty fotografie opravdu ze všech internetových stránek. Jak jsme tedy mohli slyšet, sexting využívají nejen mladiství, ale i dospělí. Prozraďte nám, jak se ale liší jejich motivy. Samozřejmě motivace pro provozování sextingu je odlišná. U dětí je sexting taková součást jejich vlastní sebeprezentace například na sociálních sítích a oni se těmi fotkami chlubí, vyměňují si je. Je to zároveň i taková forma, jak překonat nudu, že se prostě vyfotí, nahrají to třeba na svůj účet na sociální síti. Jakmile začnou navazovat partnerské vztahy a stávají se dospělými, tak se sexting stále více stává součástí právě vztahu, kdy třeba dívka nebo i dospělá žena vyfotí intimní fotografie, dá je potom svému příteli. Bohužel tyto vztahy netrvají věčně a po rozchodu potom samozřejmě ten muž nebo i ta žena dokáže ty získané intimní materiály zneužít právě tak, že třeba nahraje na internet s nějakou informací ponižující o té oběti. Vraťme se teď ještě k úvodní reportáži. Příběh Filipa Olperta ukázal, jak tvrdě řeší zneužití intimních fotografií americké právo. Jaké tresty hrozí ale lidem u nás? V České republice je třeba rozlišit tu situaci, jestli se jedná o fotografie osob mladších 18 let. V tom případě by se jednalo o šíření dětské pornografie a policie může využít celou řadu zákonných prostředků, takže může teoreticky přivést toho pachatele i do vězení. Nicméně většina těchto případů se v současnosti v České republice řeší zejména na bázi přestupkového řízení, takže nejedná se o trestné činy, ale o přestupky, pokud to není dětská pornografie. A jak to je třeba v zahraničí? Šel tam sexting už tak daleko, že by ho třeba úplně zakázali? Třeba ve Spojených státech, konkrétně v Kolorédu, na Havaji, na Floridě a podobně, se sexting stal trestným činem a v podstatě v tuto chvíli můžete za provozování sextingu být odsouzeni kromě peněžité pokuty třeba i k trestu odnětí svobody ve výši několika let, až třeba 5 let, s tím, že ten sexting se do trestního práva zavedl z toho důvodu, že vzrostl počet případů, které byly spojené právě s vydíráním a s vyhrožováním a policie musela často se zasahovat a řešit tyto případy. V České republice, jak už jsem uváděl, situace jiná. Tolik o tématu sextingu, Kamil Kopecký. Díky, že jste byl naším hostem. A já ještě doplním několik kontaktů, kde hledat pomoc v případě, že se sami do problému dostanete. Obrátit se můžete třeba na online poradnu projektu e-bezpečí. Pomocnou ruku nabízí ale také Linka bezpečí. Zneužití intimních fotografií pak pochopitelně můžete nahlásit i policii, a to přes internetový formulář.